Já teda ještě vidím, že tady mi chybí jedno prostředí, který teda ničemu nevadí, ale doplním ho. Sice to vede nahoru, ale tam já vůbec nepůjdu. I když já vlastně nevím, co budu dělat. No. A druhá věc je, že se mi zdá, že se mi to nějak posunulo vejš. Nebo já nevím teda. Kdybych to posunul takhle dolů, tak, teď je to ono. Tak. No já budu teda dál lovit, protože trošku jsem se tady nakrmil, ale potřebuju víc. Nevím teda, jestli tady něco vymyslím úplně geniálního. Takže když budu zase lovit, potřebuji ideálně 9 úspěchů a to v životě nedám dohromady. Takže nevím, jak to chci jako dělat. No, teoreticky dám to dohromady. Musím to dát dohromady. Za každou cenu. Takže použiju tohle. To mi pomůže v lovení. Tady mi nepomůže nic. Tady mám případně 2 úspěchy. Jeden mám tady, že jsem v tom křoví schovaný. A teďka kolik si musím líznout karet. Takže tady mám 3. 4, 5, 6. Potřebuju ještě 3. Nebo kdyby tam byla 7. Tak já si vemu 3 karty a to mi musí stačit, ale dobře. Já musí 4. Abych to se nepřehnal. Tak, co tady máme? No to bude ještě málo, ne? 3. 3 úspěchy, 4, 5 a žádná 7, zase ten naschvál. 5, 6, 7, 7, 8, 9. Musím použít obě tady ty karty. Takže já použiju obě karty a mám konečně 9 úspěchů. Tak tohle vyřeším, můžu to vyřešit teď, ať to tady nepřekáží. 9 úspěchů, to je maximum. A jednu věc si můžu tady z toho nechat. Tady můžu získat slevu na chození, ale já spíš si to dám na ten úspěch. Nebo slevu. Já si dám spíš ten úspěch. Já myslím jako, tohle je myšlení, že mi to dá jednu kartu odsaď a tady bych si vzal tady tu, co je nahoře, což je ten úspěch. Ale já to asi udělám jinak. Měl takhle. Tak. No a teďka mám teda 9 úspěchů. To jsou 4 250. 1, 2, 3, 4 250. No. Jinak, když se tady podívám na ty karty, že měly být údajně některý vytištěný jinou barvou, tak je tady vidět, poznat. Ale to už jsou opravený tyhle, takže tady by to nemělo být. Že opravdu i tak, některá je tmavší, třeba tahle druhá, že je tmavší než ty ostatní. Nevím, jestli to bude vidět na té kameře. Tahle druhá je prostě tmavší. Ale ne, že by to jako něčemu vadilo, i když, kdo ví. Takže podívám se, co tady mám. No dobrý, no. Nemám rovnou spáchat sebevraždu, bylo by to jednodušší. Takže 3 predátory, tohle musím zahodit, protože jsem bloody. A tady z těch predátorů si mám vybrat. Tenhle chce 0 karet, 4 úspěchy. Tak tohle byla moje poslední šance, že bych něco jako dokázal. Žádnej nedává maso. 4 úspěchy, anebo 2 úspěchy a 1 kartu. Tak já rozhodně tohle už jsem použil. Rozhodně budu útočit. Tady to mi dá prdlajs. Tohle mi dá taky prd. 3 úspěchy. Takže musím použít tohle. Takže já si vyberu, tyhle ty 2 hodím zpátky, vyberu si tohle, který mi dá aspoň 2 zkušenosti. Tak 250 zase můžu zamíchat. Tam moc není,
jsou tam jenom 4. Takže tady už bez toho, abych tohle to zamíchal zpátky, což jsem mohl udělat, když už jsem měl přestávku. Jakože bych to... No na druhou stranu zase. No jen tak samo od sebe se to tam házet nesmí, jenomže když se to uloží. A uložení znamená, že bych zase tady o to všechno objevený přišel. To se mi taky nechce. No, takže tohle jsem zabil. Použil jsem teda. Teda teď ho zabiju, použiju. Tady ten útok, to znamená útok mám 3, 4, 5, 5. Kartu nemusím žádnou, takže mám 5 úspěchů, potřebuje to 4, vemu si 2 trojky. A to je můj konec. Vemu si 2 trojky. Ještě ke všemu. Ta druhá je zase 7, jo, vyměním. Takže tu vyměním za 6, takže za 1. Ještě 5, musím zase vytáhat. Raz, 2, 3, 4, 5. Tak mám 14 zkušeností. Trojky můžu vrátit. No a co teďka můžu dělat? Vím, že jsou tam 3 další hadi a ještě nějaký věci. Takže kdybych zopakoval tohleto, což nezopakuju, protože tady už jsou jenom 2 karty, musel bych tát odsaď. Tak by se stalo to, že skončím. Když půjdu jinám, tak taky skončím. Takže mě nezbyde nic jiného, než to zopakovat. A doufat, že si nelíznu tu kletbu. Ale k čemu mi to bude, když tam budu mít zase milion těch hadů? Tenhle by mě tak zachránil. 4 jídla by mi dal. Sice by mi to dalo ještě 105, ale to už je mi jedno. No, teď baboráť, co teď dělat? Můžu znova útočit, zase tam budou 3 hadi. To nemá smysl. Můžu uložit hru, všechno tam vrátit, znova se tam podívat a znova ulovit něco normálního. Tohle to je nejhorší věc, co tady je. Já jdu někam plavat. Kde se dá plavat? Se nikde plavat nedá. Tak musím vymyslet nějakou taktiku, jak se zachránit. Když budu tamhle lovit, to nemá smysl. Nebo by to musela být náhoda, že bych si líznul 2 nějaký dobrý karty, nějaký 2 dobrý nepřítele. Takže jednoho bych musel zahodit. Jednoho bych si vzal. A z toho bych měl to jídlo. Jestli tam nějaký dobrý je, já nevím. Ještě jednou bych to mohl zkusit. Jako je to furt lepší, než někam chodit. Takže ještě jednou naposled zkusím ten lov. Jenže já už tady nemám ty 2, takže to neskusím ani. To ani nevyhraju. A brát si ty 2, to nemá smysl. To je moc. Takže já jdu pryč. Já jdu někam. No, takže kam já jdu? Tamhle nahoře bude most. Ten ani nepřelezu. Co bych se aspoň podíval sem. To chce 5 úspěchů. Na kompas. No a tam snad půjdu. Tam by se ještě mohl objevit nějaký zázrak, který by mě zachránil. Tak já to zkusím. Takže jdu, to stojí 2 karty. Nechám si tady třeba tohleto. Luk, jdu sem.
Tak. Tohle to zamíchám, ale teďka to zase stojí moc. A je mi to na nic teď. Konkrétně teď je mi to na nic. Takže zase moje odborné míchání. Tak, teď je tady kletba, to vím, tady je to jasný, takže zase si vám někde tady odsaď. Aspoň, aby první karta nebyla kletba, no. No a teďka já potřebuji projít tudy, musím se zorientovat, protože se mi třese zem pod nohama. Takže já si potřebuji vzít minimálně jednu kartu a pět úspěchů. Pět úspěchů, nic mi nepomůže. A pět úspěchů. Takže kolik karet si vemu? Pět? Vemu si pět karet. Tohle bude ta kletba. Dva, tři, čtyři, pět. A jestli je něco z toho kletba, tak je konec hry. No, není to kletba, to první. Ale další? Je. Takže je konec hry, ale kdyby náhodou nebyl, tak bych měl tři, čtyři, pět, šest. Potřebuji pět, tak bych to dokázal. Takže už nezjistím, co tam je. Tohle bylo dobrý. Až na tu poslední. Stačily by čtyři karty. A tady na tady. To je zrovna přesně ta, kterou já teďka řeším. Svítěj ty oči právě. To je právě teďka vidět. A když jsem došel k té soše, tak ta právě ty oči neměla. Takže já si myslím, že podle té vize, kterou jsem tam měl, mám dojít, nevím teda, proč je to takhle rozdělený na ty dny. Ale přechod jednoho polička sem, to asi nebude den. Ale co je teda podle nich den? No každopádně, až to někdy prozkoumám někam, tak pak to zjistím, no až najdu první oko, podle mě. Třeba to vůbec o těch očích není, kdo ví? Tak potom zjistím, kde bylo a jak daleko od té sochy a kudy se tam asi možná mělo jít. No, takže to je konec. Bohužel teda jsem skončil zase úplně, ta hra probíhala úplně jinak. Ale skončil jsem úplně stejně. Skončil jsem s tím, že nemám život a abych si ho nalovil, tak nemám šanci kvůli tomuhle. Tohle zajišťuje, že vždycky musím zahodit tu dobrou kořist, která není predátor, což je tohle, co dává 4 masa. Musím si nechat něco jiného, což je většinou teda ten predátor, který nedává nic, jenom zkušenosti. A pak umřu hlady, no. A jakmile mám tady ten druhý balík otočený, tak tady je kletba hned za chvíli. Že? Takže opravdu nevím. A čím víc slovím, tak jak bylo vidět teď, tím mi to nepomáhá. Zaprvé si ničím ty věci, kterými odcházejí, a pak už nemůžu lovit. A prostě vždycky musím zahodit tu dobrou. A abych se zbavil tady toho bloody efektu, tak bych musel někam plavat. Což se teda moc neděje. Ani jsem tady neměl šanci někam, aspoň aby se mi to nepovedlo, ale abych vlez do té vody a umyl se konečně, pak by to bylo dobrý. Takže příště, až to budu hrát, tak když dostanu tenhle ten efekt, tak asi budu muset skočit do první vody, kterou někde uvidím, nebo ji hledat a hned se umýt a pak teprve lovit, protože jinak nic neulovím. No a co jsem teda nazbíral? Nazbíral jsem tady kus mapy, z toho jsem nic nevyluštil zatím. Musel bych mít asi všechny 4 kusy, aby to dávalo nějaký smysl. Potom jsem byl kamarád s těma želvama, což mi při plavbě dávalo hned 4 úspěchy automaticky. Potom jsem tady dostal, k čemu jsem se ještě nedostal, nakupování skillů dalších, speciálních, že bych měl slevu na každý 2. Nebo na každý, který má staminu. Normálně se nakupuje speciální skill, až když je k tomu příležitost, tak se nakupuje za ty zkušenosti, které naberu.
Pak jsem našel Terokokus, který mi dával zdroj jedu, který jsem ještě v životě nepoužil nikdy. A potom jsem měl Fragonii, což je ta dobrá věc, to křoví, do kterého se můžu skovat a automaticky mi to odečítá jednu kartu na lov, anebo dává, nebo dává úspěch, a nebo oboje si můžu vybrat. A potom už jsem měl jenom zkušenosti, 14 zkušeností. No, takže jsem zase neslavně skončil. Příště budu muset udělat nějakou jinou taktiku, no, teda jako hlavně se zbavit tohohle, to je asi první věc, co musím vždycky udělat. Protože pak ten lov s tím moc nejde, teda. Jestli nedělám něco špatně. Tak to byl 7. kontinent, no. Příště se musím pokusit. Já nechci jít na další kletbu, dokud tu první nedokončím. Jenže to bych chtěl nějaký větší stůl, protože když on je to naschvál udělaný tak, že když odkryju hodně místa, přesně jak je to teď vidět, tak tady vylovím všechno, všechny možné věci, které už tam nejsou. A o to je ta hra těžší. A když je chci dát zpátky, tak musím všechno to objevené zahodit zpátky. A objevovat to znova. Jinak by bylo pohodlný mít velký stůl. Teďka, jak jsem měl objevený tam ten celou tu polovinu, tak bych mohl zaplatit tady dvě karty a jít až tam. A bylo by to v klidu, takhle tam jít nemůžu a musím to znova celý pomalu objevovat. Takže se to celý takhle automaticky balancuje. No, to je škoda. Nebo škoda, že mi to nevyšlo teda. Takže příště, no.